Dámy a pánové, hezký den. Vítám vás opět při vysílání studia Česká chuťovka. My si dnes budeme povídat o české chuťovce, také o dětské chuťovce a navíc si zahrajeme na porodce. Dovolte, abych vám představil své dnešní hosty. Proti mně sedí inženýr Josef Slehá, kandidát věd. Je to jednatel a ředitel projektu Česká chuťovka. Dobrý den. Zdobí tady tu naši pánskou společnost Romana Šmejkalová, členka dětské poroty v dětské chuťovce a zároveň také členka dětské tiskové agentury. Dobrý den. Ahoj. A vítám také Davida Juráska, majitele firmy Davídkovo koření SRO. Dobrý den. Dobrý den, ale upravím, nejsem majitel firmy, ale tvůrce značky Davídkovo koření. Počkejte, vy mi to děláte z matky, protože tuhle jsem slyšel, že se vám říká pane Davídku, ano. Ty jste zase Jurásek. Ano, pějte, mám Davídkovo koření, protože jsem David. A vesměs maminka mi říká Davídku, proto mám Davídkovo koření. A kolegové vám říkají pane Jurásku nebo pane Davídku? Hlavně Davídku. Davídku. Davídek, ano. Takže když se spletu, nevadí to? Nevadí to. Neurazte ale lépe se. Davídek. Dobře. Já jsem říkal, že si budeme hrát na porotu chuťovky. Konec konců, já vím, že vy jste přihlásil už v roce 2011 nějaké své výrobky, své koření do české chuťovky. Získal jste dokonce? Ano, získal jsem no vlastně na celé koření, získal jsem českou chuťovku 2011. Protože se k tomu hlásíte, protože ano. I své výrobky označujete. Ukážu samozřejmě logo na každé našich krabičkách a produktech máme logo české chuťovky. A letos jste přihlásil také nějaké výrobky do české i dětské chuťovky. Ano, letos jsem přihlásil 3 výrobky do české dětské chuťovky. Neříte nám to, a to je porotkně, ano. Máte 3 výrobky, dobře, to stačí, ano, 3 výrobky do české chuťovky i dětské chuťovky. Protože sám jsem zvědavý, jak to ohodnotí děti, to moje koření. Víte co, já jsem zase zvědavý, jak budou děti ochutnávat koření. Pepř, to musí být strašné, nebo paprika, nebo tak, já nevím. Dětem pepřávat nebudem, to no, určitě. To děkujeme. To byste potom už nic nepoznali, no. Co máte potom ochutnávat. Nicméně samozřejmě tak jsem si dlouho na tom lámal hlavu, jak ochutnat koření jako takové, protože samozřejmě koření je o vůni, je také o chuti. Nicméně Davídkovo koření jako takové je všechno teda bez glutamátu, bez soli, takže pouze čisté bylinky. Samozřejmě ta vůně tady je rozhodující, nicméně tu chuť jsem vlastně udělal tak, že koření je produkt, který vlastně ochucuje jídlo. To znamená, že to se týká ochutnávky dětské i české chuťovce, to bude vypadat tak, že vlastně si ta porota vyzkouší první, jak to chutná. Takové klasické jako surovina, mám tady příklad tvaroh, takže čistý tvaroh, a pak jsem ho dochutil druhým kořením. Takže znamená ochutnávka před a ochutnávka po, a tam člověk si vyzkouší rozdíl. To vlastně bude ochutnávat dvojí výrobek, se dá říct. Ne. No, jednou bude s tím vaším kořením. Samozřejmě to o změně úhlu pohledu. Znamená, že ochutnávají se jakoby surovinu, to čistý tvaroh, a pak ho ten tvaroh ochutíme. A tam vlastně chci ukázat porotě, že bylinky dokážou krásně tu jakoukoliv surovinu krásně ochutit. Mm-hmm. Co vás k tomu vede? Po druhé se přihlásit do české chuťovky, když už jste jednou zvítězil vlastně. Ano, ano. Vede, je to prostě jednoduchá věc. Dneska každá oceněná věc, a víc chuťovka, respektive chuť. Co se týká to vlastně té první chuťovky, první věc, co se vlastně stalo hned po chuťovce, už vlastně po tom předávání, docela velký zájem médií. Dále samozřejmě zákazníci už to vlastně i jakoby ohodnotili. Můžu říct, že nám vlastně i stouply prodeje. A hlavně jako mít českou chuťovku u koření, z mého pohledu jsem jediný kořenář, který má českou chuťovku. To vlastně byla pochvala pro vás, pane Slého, a pro českou chuťovku, že takhle pomohla panu Davídkovi. No, já to rád slyším a je to samozřejmě právě smysl té české chuťovky i dětské chuťovky, aby to pomáhalo výrobcům taky v propagaci jejich značky zákazníkům a hlavně té kvality. Já možná trošku odbočím, ale vlastně česká chuťovka i dětská chuťovka je o tom, že dneska je velmi těžké uspět na trhu, kde zákazníci se koukají hlavně na ceny, na nízké ceny a zapomínají na to, že když je nízká cena, přehnaně nízká, takže je to třeba někde ošizené na surovině nebo něčím nahrazené, něčím, co tam být nemá a tak dál. Čili vlastně ta česká i dětská chuťovka je o tom,
ty, kteří mají tu odvahu a nebojí se a tu kvalitu a chuť opravdu chtějí zákazníkům nabídnout a stojí si za ní, no tak o tom to je ta značka. A my když tady teďka slyším pana Juráska, že mu ty prodeje zvýšilo, tak to je přesně to, co my chceme. Tím se to krásně naplňuje, ten smysl té soutěže, takže opravdu to je hezký tohleto slyšet. Děkuju. Romano, zbíhají se ti sliny už? No samozřejmě, já už se těším, co nejvíc z toho chci ochutnat. A tady vidím nějakou krásnou voňavou pomazánku. Co to je? Tak první ochutnávka je to čistý tvaroh. Ale farmářský tvaroh od nás z Moravského krasu. Takže je to tvaroh, pouze lehce doředěný mlékem, aby se dalo dobře stírat. A potom jsem vlastně použil bylinku, která to vlastně, moje kořenka to vlastně dochucuje, takže chci, abyste si zase vyzkoušeli, jak to chutná před a potom, jak to chutná potom dochucení. Mm-hmm. No já už se teda moc těším. Takže můžeme se zahrát na tu porotu české chuťovky a začít ochutnávat. Já bych udělal takové tři stupnici chutná, méně chutná a nechutná. Souhlasíte, ať to nemáme jako složité? Tak už to budeme jsme za sebou, takže. Chutná, méně chutná a nechutná, jo? Takže, slečno. Děkuju. To je ten čistý tvaroh, který? Čistý tvaroh, čistý kváskový chléb. Jo, i já budu ochutnávat. Jasně. A jak já můžu potom mluvit, když budu ochutnávat? Tak spolu se nemluví, ale to. Zkusíte to. Potom vezmete za mě tu chvíli. Ano, takže to vlastně je čistý tvaroh, pouze na chlebu, nijak ochucený. To je vlastně ta vstupní surovina, jinak je to vlastně tam od nás z Moravského krasu, takže od farmáře přímo. Tak. To máme vzorek. Ochutnali jsme, ale já se padl, jsem si ořezl prst, no, tak můžu si vzít tak, ten druhý. Ano, to je s těma bylinkama. To je s tím kořením. Ano. Tak. Můžu, děkuju. No, s kořením to má úplně jinou chuť. No to teda má. Koření od toho, aby dochucovalo jídlo. Zase trochu takový hol dneska, ten trh s kořením funguje tak, že dneska víceméně se neprodává koření, ale prodává se sůl. Já to názor vždycky demonstruju tady dvěma lahvičkama. Můžu ukázat, mám tady vlastně dva druhy koření, jak se prodávají u nás na trhu. Takže když si koupíte jakoukoliv kořeničí směs, nebo většina kořeničí směsí funguje tak, že vždycky tam je nějaké procento bylinek, od 30 do 50% a zbytek samozřejmě dořadíme solí. Ano. A samozřejmě, aby ty bylinky vonily a chutnaly, je třeba k ním přidat glutamát. Jinak to vám nijak neochutní. Takže víceméně solíte. Takže naše koření se prodává takto. Jsou to vlastně čisté bylinky, žádná sůl. Tu vlastně si platíte pouze ty bylinky. Zde si platíte sůl. Když to přepočítáte, zjistíte, že v těch kořenicích směsích dneska je, když tam je 60% soli, tak to kilo soli v tom stojí třeba 500 korun kilo. Proto jo, máme takové motto, naší firmy je, nebuď vůl, neplač sůl. Takže kupte samozřejmě koření, solte podle chuti, pytlík soli stojí 5 až 10 korun, solte přesně podle chuti, jak vy sami chcete. A proto je vlastně taková moje filozofie, prostě dávat lidem čisté koření, jak to je všude ve světě, a tu sůl si dokupujte sami. Mm-hmm. A co jsme to ochutnávali teda? Tvaroh s jakými bylinkami? Tak, tohle byly salátové bylinky. Je tam víceméně vlastně skoro česká samá produkce, takové ty české věci. To koření samozřejmě může používat na nejen saláty, ale i pomazánky, ale to použít do bylinkových másl a takovýchto věcí. Toto jsou salátové bylinky. Chutnalo? Pane Protče? No tak já bohužel nemůžu zůstat v té škále, páč. Já musím říct, že to bylo velmi chutné, skvělé přímo. Takže já jsem hle porušil teďka pravidla, tak se omlouvám. Mě víc chutnala teda ta s bylinkama, tam jen teda moc chutnala. A ten tvaroh, no to je ta stupnice uprostřed, nějak tak středně, no. A tam je taky vyrábíte ten tvaroh? Ne. To je, říkám, to je surovina, aby se vlastně mohl demonstrovat to, aby jsi nemusela ochutnávat bylinky samotné, tak surovina se smíchá s těma bylinkama a ty vlastně zjistíš, jak to chutná, když to je čistý. A když to dochutíme tím naším kořením, tak vlastně zjistíš, jak to chutná po tom dochucení. Aha. Takže vlastně hodnotíš si tu bylinku. Já potvrzuji vaše slova, bylo to výborné, ty bylinky. Ještě něco? Já jenom tady k té diskuzi mě to inspirovalo k tomu, abych ještě něco dodal, protože pan Jurásek, když se teď hlásil do soutěže, tak já jsem se ho snažil odradit. A říkal jsem mu, je mi to strašně líto, ale tohle nemůžeme, protože jak máme ochutnávat koření a tak dál, že jo, čili
A bylo mi to opravdu líto, že když má takový zájem o tu značku, protože my chceme, aby výrobci se o tu značku ucházeli a že teď někoho musím od toho odrazovat. A pan Jurásek mě přesvědčil a říkal, ne, nemusíte se bát, my na to máme systém, on už ho tady teda popsal ten systém a je to vlastně to, na co se teď Romana ptala, že my jsme nehodnotili ten čistý tvar, my jsme hodnotili ten ochucený, jenom aby jsme viděli ten rozdíl a tady se krásně ukazuje, že ta metoda funguje, že to jde a tak jsem rád, že i komise, na kterou jsem se obrátil jako na arbitra, aby řekla, jestli bude ochotná přijmout Davidkovo koření do soutěže, tak s tím souhlasila, když pan Davidek předložil velmi sofistikovaný systém, jak to udělat. Takže to jsem jenom chtěl doplnit. Tak já bych navrhoval teď tedy si dát přestávku malinkou, zapít to vodou, ať nemáme tu chuť toho koření a potom se vrhneme tady na ty, jsou to panáky. Ano, není to becherovka, ani, není to becherovka, ani fernet, trošku. Ne, není to. Tak jsme si zneutralizovali chuť. Co je to další tady, co jste nám přinesl? No, to je vlastně takovou směs, myslím, že u nás asi nikdy nenajdeme. Totiž zjistil jsem jednu věc, dneska v těch školních jídelnách a všude si ty děti nějak nepijou zdravě. Jsou různé pedlahve a různé pozmixy, takové věci. Toto je koření do ledových čajů. Ledových čajů? Ledových čajů. Jednoduše jabka, zázvor, koření a úplně obyčejný černý čaj, který je osuchaný jako první, to znamená 2 pytlíky černého čaje, 2 litry vařící vody, to necháte samozřejmě vyluhovat a pak máte normální černý čaj. A já jsem do toho přidal tady tento šufánek. My vlastně máme všechno máme u nás na šufánky, jinak nabíračka po našemu šufánek povrázky. Nicméně tam šufánek této směsi, ta si nechá úplně vlastně jakoby vyluhovat, pak se scedí, doředí na 3 až 4 litry a máte domácí ledový čaj. Jak dlouho louhujete? Až to vystydne. Aha. Až to vystydne. Ty jabka pustí svoji chuť, zázvor pustí svoji chuť, bylinky spojí pustí chuť a vlastně to má. Takže máme vlastně tady přímo zase, jak říkáte, panáky. Mluvíte. Takže zase vám tady ochutnáte. Vrhneme se na to. Takže, prosím. Nejprve teda ten tmavý černý čaj. Ano, tmavý černý čaj. Děkuju. Taky děkuju. Hmm. Znáte. Mně chutná ten čaj, že jo? Přiznám. Jo, dobrý čaj. No, dobrý čaj. Jo. Jsem zvědavý, já tady rozdíl. Dobrý čaj. Tak, a teď ty máme. Tak. Ten dáš ledový čaj. Ledový čaj, ano. Koření do ledových čajů. Koření do ledových čajů. Děkuju. Tak děkuji. Už i vůně je jiná. Mhm. Zázvorová. Všechno to stojí na zázvoru, jabkách a samozřejmě bylinkách, koření. Citronová tráva. Nezvyklá chuť. Nezvyklá chuť. Není tam z kořice? Je tam z kořice taky. Aby jsem se přiznala, tak mě to moc nechutná. Chutná. To je v pořádku. Děti mají jiné chutě. Ano. Sladké. Ano. Tady takhle. Trošku to sladké není, že jo? Je tam hodně za ten zázvor tedy. Zase, mohl jsem samozřejmě přidat cukr. Nedala jsem ho, aby opravdu jsem slyšel ten názor i dospělých, i dětí, protože vím, že to sladké bylo, tak to slečně asi chutnat bude. Ale já chci, aby mi ohodnotili koření, ne cukr. Ano. Samozřejmě. Takže to proto, jak to chutnalo vám? Mě to chutnalo, abych si to dal, ale zároveň bych se nevzdával černého čaje taky. V pořádku, ano. Mě to chutná moc, ale to já mám takovou tu chuť opravdu, že to sladký nemusím. Já tam cítím zázvor někde v té chuti, ve vůni jsem cítil víc tu skořici, ano. Ale celkově je to pro mě takový opravdu příjemný. Tohle rozhodně bych se já pořídil. A rozhodně v létě jako ledový čaj, ano, to bude osvěžující. Ano, určitě. Vážení diváci, teď jste viděli, jak to vypadá, když porota hodnotí dětskou a českou chuťovku. My jsme si zahráli na tu porotu. Mě by zajímalo, pane řediteli, kolik výrobků je letos přihlášených do české a dětské chuťovky? No, my tu závěrku teprve děláme, ale čili nejsou to ještě úplně definitivní čísla, ale okolo do české chuťovky okolo 150 výrobků letos přihlášených a do dětské chuťovky okolo 40. Což, když to vezmu percentuálně, tak oproti loňskému roku se ten zájem zvýšil u české chuťovky asi o 50% a u dětské už to dělá skoro o 100% větší zájem, což nás těší, páč ta dětská chuťovka byla dřív trošičku v pozadí toho zájmu a
A dnes už není. Jenom malinko ještě bych opravil, pane Herzale, že jsme předvedli, jak se hodnotí. Předvedli jsme to, ale ne úplně tak, jak se to dělá v reálu. Protože v reálu si porotci nesmí navzájem sdělovat své dojmy. Ty sdělují pouze tomu papíru, který mají před sebou. A teprve, když všichni ten papír odevzdají, tak teprve potom se zjistí, jak to vlastně je, aby se jeden druhého neovlivňovali. Ale samozřejmě jinak ta ukázka byla taková, jak to ten každý den po roce hodnotí, to určitě. Takže příště budeme potichu se tady ochutnávat, ne? Ale to by se zase diváci moc nedozvěděli. Pane Urásku, budete mít teda silnou konkurenci české i dětské chuťovce. Slyšel jste ta čísla? Konkurence se nebojím. Každý má nějakou tu chuť a já si myslím, že se mi podaří aspoň nějakou letos tu chuťovku obhájit. Věříte si? 100%. Já vám držím palce, já nejsem proti, já mohu držet palce. Vy jste chtěl ještě něco dodat? Ještě zase bych reagoval, já se omlouvám, ale když je to o té konkurenci, to si myslím, že bude taky zajímat i diváky. Česká chuťovka není soutěž, kde by se určovalo pořadí, takže ta konkurence samozřejmě tady je. V tom počtu přihlášených, ale není v tom, že když to dostane jeden, druhý to dostat nemůže. Protože mi ta chuťovka i dětská, i česká se dává výrobkům, který chutnají. A i kdyby to byly všechny, ke kterým se přikloní většina těch porotců, tak samozřejmě to můžou dostat všechny. To se nestává, je to logické, že vždycky je nějaká laťka nastavená a nedostane to každý výrobek, ale nemusí se zase nikdo bát, že když je hodně výrobků v soutěži, takže se snižuje nějak jeho šance. Není tomu tak, když ten výrobek je opravdu kvalitní a chutný, tak má pořád tu stejnou šanci tu značku dostat. Tak jenom to jsem považoval za důležitý, možná tomu trošku vysvětlit. Ptají se nás na to i často novináři. Někdy slyšíme i názory, že by to tak být nemělo, že by těch výrobků mělo být míň, ale my si nemyslíme, že by to bylo správně, protože zákazník chce vědět, který výrobek opravdu chutná a my to nechceme nikomu upírat. Který výrobek je opravdu převážně chutný, tak ať to zákazníci vědí, ať to značku má. Asi tak. Děkujeme. Já si myslím, že vy porotci, jak dětské poroty, tak dospělé poroty české chuťovky, se máte na co těšit. Určitě. Já se moc těším. Já si myslím, vážení diváci, že i my se máme na co těšit. Protože to, co dostane nálepku česká chuťovka nebo dětská chuťovka, perfektně chutná. Na to si můžete spolehnout. Konec konců hodnocení bude 3. a 4. října a už 17. října se dozvíme, které výrobky českou nebo dětskou chuťovku dostali. No a 18. října si to hned můžete jít koupit do nejbližšího obchodu. Takže já se s vámi loučím, nepřeji vám hezký den, ale přeju vám dobrou chuť.